Strana 28, slovní úloha 2b. Přečteme si ji. Ela byla na turistickém výletě. V sobotu ušla 15 km, v neděli ušla o 3 kilometry více než v sobotu a v pondělí ušla třetinu z toho, co v neděli. Kolik kilometrů ušla Ela v jednotlivé dny? tak si uděláme zápis. Vím, že Ela pochodovala, šla, ne pochodovala, sobotu, neděli a pondělí, takže sobota, neděle, pondělí, v sobotu, takže tady je informace, 15 kilometrů v neděli, o 3 kilometry více, takže o 3 více a pozor, než co, než sobotu. Takže šipka nahoru. V pondělí ušla třetinu, takže ušla třetinu, ale z čeho, z toho co. Takže z neděle, z neděle. Kolik kilometrů ušla jednotlivé dny? No tak to toho se pustíme hnedka. Neděle. Opět o tři více, takže to máme 15 plus. 3 rovná se 18, takže vím, že v tu neděli ušla 18 km. A teďka v pondělí třetinu z neděle, takže to je jedna třetina z 18. 18 děleno třemi rovná se 6, takže v pondělí ušla 6 km. Tak, podíváme se na, na řešení. Jo. Takže 15, 18, 6. No a vy můžete třeba ještě spočítat, kolik ušla za všechny tři dny dohromady. Tohle byla zase trošku lehčí slovní úloha.